Ahoj, děti, podíváme se na stranu 31 na úvodní žlutý rámeček. Co zde vidíme? Písemné sčítání, písemné očítání trojciferných čísel. To už je náročnější. Podíváme se na video a přiblížíme si to. Příklad. 457 plus 221. U sčítání znaménko plus nepíšeme. Jak budeme počítat? Odzadu, čili jednotky, desítky, stovky, ze spoda nahoru a budeme říkat plus. Sečteme jednotky. 1 plus 7 rovná se 8. Napíšeme osmičku do sloupečku jednotek. Sečteme desítky, zase ze spoda nahoru. 2 plus 5 rovná se 7 napíšeme sedmičku pěkně do sloupečku desítek. Sečteme stovky. Ze spoda nahoru 2 plus 4 rovná se 6. Šest. Napíšeme šestku pěkně do sloupečku des, uh, stovek, pardon. No a máme výsledek příkladu 457 plus 221 rovná se 678. Pokračujeme ukázkou příkladu na odčítání. Takže co budeme počítat? 695 minus, tentokrát tady musí být znaménko, 353. Znova odzadu, nejdřív jednotky, potom desítky, potom stovky, ze spoda nahoru, ale tentokrát říkáme, a kolik je. Odečteme jednotky. 3. A kolik je? 5 a dvě. Napíšeme dvojku do sloupečku jednotek. Odečteme desítky od spoda nahoru. Pět a kolik je devět? A čtyři. Napíšeme čtyřku do sloupečku desítek. Odečteme stovky zase ze spoda nahoru. Tři a kolik je šest? A tři. Napíšeme trojku do sloupečku stovek, máme výsledek příkladu 695 minus 353 rovná se 342. Tak, závěrečný přehled. No, a my si to na něčem vyzkoušíme. Třeba tady na tému IC, otevřeme mušličku, perfektně. Otevřela se mušlička s příkladem 568 plus 231. Je to sčítání od jednotek ze spoda nahoru. Říkám plus 1 plus 8 rovná se 9. Jo, tak tohle jsem vypočítal dobře, zasvítilo to zeleně. 3 plus 6 rovná se 9. I desítky jsem vypočítal dobře. 2 plus 5 rovná se 7. Výsledek 799 je dobře. Teďka koukám, tady příklad na odčítání 643-522. Odčítání. A kolik je od jednotek ze spoda nahoru? 2. A kolik je 3 a 1? Výborně. 2. A kolik je 4 a 2? Výborně. 5. A kolik je 6 a 1? Výborně, výsledek 121, takže už se pustíme do příkladu. Přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušku správnosti. Na tu nesmím zapomenout. Tak začnu zač zase s čítáním. 516 plus 263. Sčítám ze zadu od spoda nahoru. 3 plus 6 rovná se 9. Pěkně devítku do sloupečku jednotek. 6 plus 1 rovná se 7. Sedm. Sedmičku pěkně do sloupečku. 2 plus 5 rovná se 7. Zase pěkně do sloupečku. Teďka tu zkoušku nezapomenu. Zkouška ke sčítání je odčítáním 779 a ze zadu odečtu minus 200 do sloupečku 63. Tak, pravítkem potrhneme. A zkouška je odčítání, čili a kolik je 3 a kolik je 9, 6. 6 a kolik je 7 a 1. 2 a kolik je 7 a 5. 516, 516, na 100% jsme počítali dobře, takže ještě si ukážeme tady odčítání. 978 minus 346, takže odčítání 6, a kolik je 8 a 2, 4, a kolik je 7 a 3, dodržuju ty sloupečky, 3, a kolik je 9 a 6. Zkoušku. K odčítání je sčítání ze zadu 632 plus 300 do sloupečku 46. Tak, pravítkem potrhneme, abychom mohli počítat a jdeme na to. Tohle je sčítání 6 plus 2 rovná se 8. 4 plus, 7 rovná, 4 plus 3 rovná se 7, už jsem přemýšlel nad výsledkem. 3 plus 6 rovná se 9. Tak, 978, 978. To by v tom byl čet, aby v tom byla chyba. Je to dobře, je to dobře. Takže máte tady další příklady, na kterých si to můžete vyzkoušet. Jak sčítání, tak odčítání. No a pro jistotu, pro jistotu si vždycky zkuste zkoušku správnosti.